Dětské jesle v Praze 5. Ještě před začátkem minulých letních prázdnin se sem vešlo 20 dětí. Nyní jich tady může být mnohem víc, a to díky investici zdejší radnice. Musím říct, že jsme správně odhadli to, že jesle nejsou vůbec přežitá forma péče o předškolní děti. A během krátké doby, vzhledem k tomu enormnímu nárůstu, se nám vnitřními úpravami podařilo provést změnu a dneska tady kapacita je 34 dětí. Jesle jsou určené pro děti od 15 měsíců do 3 let a že je o ně velký zájem, potvrzuje i Helena Volechová z Centra dětské sociální a ošetřovatelské pomoci. My toto zařízení provozujeme velmi dlouho. Tady mají jesle tradici asi 40 let a zjistili jsme sami po delší době fungování, že vlastně ten tradiční model vyhledávají samotní rodiče. My se snažíme ty děti jako stimulovat k tvořivosti a manuální činnosti. Jinak samozřejmě máme tady, to je novinka, mimo jeselské aktivity. Mezi tyto aktivity patří například živé divadelko, tanečky nebo třeba dílny. Pro ty v jeslích na Hřebenkách dokonce vybudovali speciální prostor. Momentálně se nacházíme v dílničkách, co vznikla přestavbou v loni v létě. Tady do té dílničky chodí děti každý pondělí odpoledne, kde maminkám vytváří tady své díla. Jak vidíte, jsou to všelijaký díla, je to lepení, je to mačkání, je to malování. Jesle momentálně navštěvuje 27 dětí. Ty jsou rozdělené do dvou skupin podle věku a k dispozici mají profesionální tým, který klade důraz především na individuální přístup. Natálie Forsterová, Televize Praha.